Já vás vítám u naší prezentace na Karlovarský kraj. Já jsem tady s Honzou. A já jsem tady s Ondrou. A my vám budeme říkat teda různé věci, informace o Karlovarském kraji, nějaké zajímavosti a další podobné věci. Jo. Karlovarský kraj sousedí s Německem, takže logicky je na západě a je to nejvíc západnější kraj, který máme v Česku. A má ještě nejvíc západnější bod v České republice a město jménem Aš. Karlovy Vary jsou známý, protože tam má hrozně moc lázní a taky hlavně kvůli pivním lázním, který jsou prej skvělý. Nevím, prostě jsem si to vymyslel. Kraj tvoří slavný lázeňský trojúhelník. Karlovy Vary, Mariánské lázně a Františkové lázně, které jsou zapsané v seznamu UNESCO. Máme zde spoustu památek, třeba jako zámek Loket, potom hodně historický město Cheb a zámek Bečov. Přírodní krásy zahrnují Slavkovský les, rašeliniště Sůs a část Krušných hor. Perfektní pro turisty a na lyžování. Takže, jak máme tu prezentaci na ten Karlovarský kraj, tak tady jsem našel Čecha, Loukýho, a já se ho zeptal na pár otázek ohledně Karlovarském kraji. Co si myslíš o Karlovarském kraji? Takže je to hrozně zajímavé město, myslím si, jako, že to je prostě fakt zajímavé město, jako proti celé České republice. No a tak no. Město? To je kraj? No dobré, kraj je taky zajímavý, je tam jsou tam hory. Jo, a víš jaký? A víš jaký? Ty adrpašské, nevím, pohoří. Jo, správně. To krušný. Tak jo. A děkuju teda, že jsi tady byl na našem interview a doufám, že se ještě uvidíme někde jinde. Prosím, o podání ruky. Jo, ještě chci říct, že vlastně v Karlovarské, nebo prostě v tom kraji, tak se vyrábí klavíry Petrov, jestli se neplatí. To fakt jo. Tak to je hustý. Tak to je nějaký fakt, o kterém ani my nevíme. Tak jo, děkuju ještě jednou. Jo. Takže, já vás vítám u dalšího interview. Tady jsem z Motor VTIP VR a mám na něm zase dalších pár lehkých otázek. Hele, co si myslíš o Karlovarském kraji? Je výborný, cením její krásu, samozřejmě hory, nejkrásnější a dokonce je les. A nějaký zajímavosti, jsem slyšel, že se v roce 1628 narodila Božena Karlovarská a prej, že byla historicky nejznámější královna v celém královarský zemi, nebo nějak tak. Tak to je docela hustý, pokud jsi to teda právě teď nevymyslel. Tak jo, hele, tak já děkuju za interview. Nebo ještě chtěl bys si k tomu ještě něco dodat? Jako Karlovarský kraj je dobrý, jako furt, jako v životě jsem tam nebyl, ale viděl jsem obrázky, takže dobrý, ale cením. Řekni, ať mi určitou kadá jedničku. Takže, dá si všecko. Ať mi dá jedničku. Ať mi dá jedničku. Jo, a ještě dejte tady Ondovi jedničku, protože si to zaslouží. A mě ještě. Jo. Tady ještě. Jo, Honzovi taky. Takže tohle je zatím konec, myslím. Je to konec. Tak jo. Jestli se ta kamera na mě dívá. Jo, dívá. Tak asi Děkuju jo, moc. Ale. tak nashledanou. A teďka vám ukážeme obrázky všech těch věcí, které pochází z Karlovarského kraje. Takže tohle jsou Karlovy Vary. Pak tady máme obrázek Becherovky, to je pivo z Karlových Var. Tady máme rašeliniště Sůs. A pak ještě tady máme nakonec ty pivní lázně. Takže doufám, že se v téhle prezentaci jedničku. Nazdar. Tak jo, čau.